Japonsko patří k nejosobitějším zemím. Je to i tím, že snad jako v jediném státě světa tu existuje vyspělá společnost nepřetržitě. Od starověku do současnosti. Tím se originálně propojilo tradiční s moderním. Na 7 000 japonských ostrovech žije přes 125 milionů lidí. Nejvíc památek má největší ostrov Honshu. Například v buddhistickém chrámovém komplexu Horyuji se zachovaly nejstarší dřevěné stavby na naší planetě. Stavěli je v 7. století našeho letopočtu. Buddhismus a starší šintoismus jsou dodnes 2 hlavní duchovní proudy současného Japonska. Tento muž je veleknězem slavné šintoistické svatyně Iwashimizu Hachimangu, která ochraňovala císařskou rodinu i celé Japonsko. Podstata tradiční japonské duchovnosti šinto spočívá v tom, že člověk kráčí společně s božstvím po božské cestě. Božství je přítomné zcela ve všem, i ve vaší videokameře nebo v autě a počítači. Proto třeba někteří Japonci na Nový rok položí na počítač rýžové bochánky a sklenku saké, 2krát před počítačem tlesknou a ukloní se jako před svatyní. V šintoismu je přítomný okamžik posvátný. Každá vteřina vašeho života je božská. Člověk se nezajímá o to, co bylo kdysi dávno nebo co bude na konci věků, ale snaží se žít harmonicky a v souladu s řádem právě teď. Sympatické je, že šintoismus a buddhismus spolu v Japonsku existují ve vzájemném propojení a harmonii. Dávají tak příklad všem ostatním náboženstvím světa. Šintoistická hudba je nejstarší japonskou hudbou. Lidé před svatyní tleskají, aby upozornili božstvo na svoji přítomnost. Kdo chce ale vidět nejimpozantnější historický areál, ten musí do bývalého císařského města Nara. Ve zdejším nejvýznamnějším klášteře Todaiji stojí i největší dřevěná stavba na světě. A uvnitř najdeme největší bronzovou sochu Buddhy z 8. století našeho letopočtu. Měří 16 metrů a váží 500 tun. Na Buddhovu levou ruku se vejde až 17 mnichů. Velikost Buddhovy sochy tu názorně předvádí tenhle otvor. Má velikost Buddhovy nosní dírky a každý si jim může prolézt. Prý to pomáhá i na cestě k osvícení. Do Nary jsme přijeli v době svátků, které ukončují zimu. Tak trochu to připomíná naše pálení čarodějnic. A skutečně, s posledním dnem svátků zima skončila a přestalo sněžit. Ohňové pochodně nesou mniši, kteří se předtím 17 dní duchovně očišťovali v naprostém ústraní. Čím víc jisker lítá, tím líp. Přinášejí štěstí a očistu těm, na které dopadnou. Zdejší lidi však nelákají jen památky a slavnosti. Téměř čtvrtina Japonců vášnivě podléhá hře pačinko, která je v módě skoro 50 let. Jejím cílem je získat co nejvíce kuliček, které pak hráč může vyměnit za mýdlo, šampon nebo třeba hodinky. Kjóto bylo nejdéle ze všech japonských měst císařským sídlem a hlavním městem říše. Má spoustu úžasných památek, chrámů a svatyní. Dodnes je kulturním a duchovním centrem Japonska a také nejoblíbenějším městem zahraničních turistů. Nás fascinovala zejména síň 1001 Buddhy. Pozlacené sochy Buddhů jsou v životní velikosti a každá je jiná. Jde o dost unikátní záběry, protože doposud tu nesměla natáčet ani kjótská televize. Nám to kněz, který vedl obřad, povolil, až když jsme řekli, odkud pocházíme. Že by úcta, anebo spíš schovívavost, kdo ví.
Zdejší mniši přišli na dost originální způsob, jak během obřadu přečíst i 600 knih. Kdo se tedy vymlouvá, že nemá čas na knížky, ten ať se teď dobře dívá. K nejznámějším památkám Kjóta patří Zlatý pavilon. A také Stříbrný pavilon. Zajímavější než jeho samotná stavba jsou však bezesporu okolní písečné obrazy a útvary, které obdivovali už staří surrealisté. V Japonsku si s pískem prostě vyhrají i dospělí. Skrytý význam písečných obrazů nám vysvětlil mnich, který je právě vytvářel. Tyto obrazce představují proudící vodu. Když kolem nich člověk projde, tak se očistí jeho duch i tělo a on se může, už čistý, poklonit Budhovi. Obrazce se obnovují jednou za 14 dní a pro jednoho mnicha je to práce na celý den. Jde o způsob meditace, o sjednocení ducha s tělem a s tím, co právě provádíme. Ještě krásnější vzory však nalezneme na kjótském brokátu. V této dílně se vyrábí nejkvalitnější a nejdražší brokát vůbec. Ke klasickému stavu se přidá počítač a prvotřídní látka je na světě. Kjótský brokát se dodává nejen na císařský dvůr, ale i do Vatikánu. Symbolem japonské moderní přesnosti a preciznosti je Shinkansen. Vlaky jezdí rychlostí až 300 km za hodinu, kousek dokonce v tunelu pod mořem. Japonsko má nejdokonalejší systém signalizující zemětřesení. Když se zem zachvěje, čidla podél trati vlak automaticky zastaví. Na klasické kleštičky však průvodčí stále nedají dopustit. V Japonsku však jezdí i tyhle zcela automatické vlaky bez řidiče. A dokonce se tu zkouší i vlak, který se pohybuje 10 cm nad zemí na elektromagnetickém polštáři. Ten uhání rychlostí až 550 km za hodinu. A co znamená tahle změť drátů? V Kjótu, stejně jako ve většině japonských měst, vedou kvůli zemětřesení elektřinu raději nad zemí. Poznáváte tohle? To jsou čajová pole. Sníh na ně napadne jen na pár dní v roce. Na těchto místech v Uji poblíž Kjóta se čaj začal v Japonsku pěstovat. Kolem roku 1200 ho sem z Číny přinesl mnich Eisai. Když se ochladí, čidla automaticky sepnou vrtulky, které ženou teplejší vzduch dolů na čajovníky. Dodnes se v Uji pěstuje nejkvalitnější čaj v Japonsku. Jako všechno v Japonsku je i čaj pro cizince drahý a téměř celá jeho produkce končí doma. Nejobyčejnější čaj, který se pije po celý den, se jmenuje banča. Ovšem, takováto speciální příprava se dnes vidí jen vzácně. Tento muž má 65 let a jeho rodina se zabývá pražením čaje už 100 let. Kvalitní zelený čaj sencha se třídí ve speciálních strojích. Čídlo rozezná kvalitnější tmavozelený lístek od světlého a podle toho dá pokyn fukaru. Ten pak odfoukává jednotlivé lístky tím správným směrem. Kulturu a život Japonců si bez čaje nelze představit. Čajový obřad sice neovládá každý Japonec, ale každý v něm cítí velkou tradici. Nejde při něm jen o požitek z neobvykle silného čaje, ale především o tiché soustředění, projev vzájemné úcty, pokory a zdrženlivosti. Při čajovém obřadu se používá práškový čaj matcha, který se šlehá. Protože v Japonsku není místa na zbyt, rodinné domy se tu staví malé s nevelkými pokojíky. V místnosti se buď spí, nebo sedí u stolu. Obojí zároveň většinou není možné.
Před vstupem do domu se člověk musí přezout. Domácnost se však považuje za svatyni a proto se tam může chodit jen na boso. Pantofle tady patří jen na chodbu. Na záchodě tu ale na vás čeká speciální přezutí, které je určeno jen sem. Japonci jsou velmi otužilí. K chlapecké celoroční školní uniformě patří krátké kalhoty, k dívčí minisukně. V tradičních domácnostech se netopí. Jediné místo, kde si může ohřát alespoň nohy, najde člověk pod stolem, kde je schováno malé vyhřívadlo. Ve srovnání s jinými národy se Japonci dožívají nejvyššího průměrného věku a vypadají i mladší, než ve skutečnosti jsou. Tomuto muži je například 93 let a stále sám vyrábí dřevěné uhlí. Není to zde nic výjimečného. Přispívá k tomu samozřejmě i zdravá strava. Její základ tvoří rýže, zelenina a produkty moře. Jídlo musí být čerstvé, lehce stravitelné a nekořeněné. Co je ovšem důležité, hezky vypadá. Víc než kde jinde se tu totiž dbá na estetický vzhled, na soulad jídla s keramikou či porcelánem, na kterém se servíruje. Na tomto jídle si však nikdo nepochutná. Plastové napodobeniny vypadají dokonale a zákazníky dovedou nalákat. Samoobslužné restaurace s japonskou specialitou sushi nemají o strávníky nouzy. Poměrně levně totiž nabízejí oblíbenou pochoutku, jejíž základ tvoří kyselá rýže. Jídlo je v Japonsku mnohem větší společenskou událostí než u nás a neovlivní to ani automatický provoz. Dobré. Ale náročné. Platí se nakonec podle počtu vyprázdněných talířků. Japonsko je rybářskou velmocí. Tito rybáři z malé vesnice vyrážejí na moře každý den brzy ráno. O jejich životě vypráví kněz, kterého si rybáři volí ze svých řad. V naší vesnici žije 60 rodin. Asi 2/3 lidí rybaří, ostatní jim pomáhají na souši. Já se starám o svatyně božstev, které nám pomáhají při lovu, s počasím a starají se o mír v komunitě. Při zvláštních slavnostech k nám chodí i buddhističtí mniši, například při modlitbách za spásu zmařených rybích životů. Do života vesnického zen-buddhistického kláštera nám výjimečně dovolil nahlédnout jeho opat. Zen není nic jiného než pokus stišit se a hledat v hloubi vlastního srdce. Není to však nic jednoduchého, protože v člověku vždy vzklíčí nějaký neklid, zášť, nenávist a rozčilení. Zen dává člověku prostor, aby vystoupila jeho lidskost a osobitost. Tedy žádná pasivita a uzavřenost, ale právě naopak. Ideálem je naplnit možnosti, které člověk v sobě má. Dát prostor aktivitě a hýbat s věcmi kolem sebe. Když se dlouho sedí v meditaci, může soustředěnost mysli polevit. Člověk propadá pasivitě a někdy dokonce i dřímotě. To správný mistr vycítí a vezme do rukou zenovou hůl. Nejde o trestání. Hůl slouží k tomu, aby se povzbudilo nitro meditujícího. Proto o úder prosíme a děkujeme za něj. Údery jsou vedeny tak, aby zároveň stimulovaly akupresurní body podél páteře. V tomto klášteře žije vedle mnicha z Japonska i mnich z Ameriky, ze Švýcarska a 2 z Ruska. Tento Rus pobývá v klášteře už 3 roky. Ze začátku bylo těžké si tu zvyknout, ale postupně to šlo. Hlavně mi byla zima. Já pocházím ze Sibiře, ale nikde jsem tak nemrzl jako tady. Chodíme tu bosí a v klášteře není vůbec žádné topení. Nutno dodat, že v některých klášterech má mnich po 12 letech asketické praxe nárok na ponožky.
V japonských klášterech nebývá moc lidí, tak 5 až 6 mnichů. Kláštery většinou žijí z darů lidí. Nejen cizinci jezdí do Japonska, ale i Japonci rádi jezdí ven. Například do Čech, jako náš kolega z kyotské televize. Dobrý den, watashi wa Ikeda to mochimasu. Jmenuji se Ikeda. Když jsem byl v Čechách po 30., tak už jsem to přestal počítat. Takže nevím, jestli to celkově bylo 50krát nebo 60krát. Dá se říct, že nejvíc mě k Čechám pojí 2 věci. Klasická hudba, hlavně Dvořák, a pivo. Když se panu Ikedovi narodil současný pes, dal mu jméno Pes a napsal to na boudu, jak je to v Japonsku zvykem. Jenže v Čechách si všiml názvů hospod, jako u Pinkasů nebo u Fleků, a tak na boudu připsal velké U. A protože ví, že v češtině se skloňuje, přidal ještě nakonec písmenko A. Psí hospoda u pesa. 4nohý štamgast se v ní prý cítí docela spokojeně. Třeba tam poslouchá Dvořáka. Shibuya je nejen nejrušnější místo v hlavním městě Tokiu, ale na světě vůbec. Mezi 11. a 15. hodinou tu projdou 2 až 3 miliony lidí. Neustále tu pobíhají televizní štáby, aby natáčeli oblíbené ankety na téma, co kdo má rád, co nakupuje a podobně. Mladé dívky se snaží na sebe za každou cenu upozornit a prorazit třeba jako modelky. V neskutečném mumraji moderního velkoměsta každý hledá nějaký způsob odreagování. Vždyť lidé denně tráví často 3 až 4 hodiny v dopravních prostředcích, bydlí v malých pokojích s celou rodinou a tísní se i v práci. Každou neděli se zde v Tokiu scházejí faninky rockových kapel z širokého okolí. Nejde o nic jiného, než mít co nejbizarnější výraz a oblečení. Stojí tu celý den, večer se převléknou a odjedou domů. Možná si jich někdo jednou všimne. A kdo se potřebuje odreagovat ještě víc, může jít třeba sem. Veřejné domy mají tisíciletou tradici. Tokio to není jen moderní technika a neony, ale třeba i tento žebrající mnich. Žebrání je pro něj samozřejmou obživou i součástí duchovní praxe. K velkoměstu jako všude jinde patří i bezdomovci. Někteří bloumají městem a přespávají, kde se dá. A jiní žijí v městečku z kartonů a igelitu. Bezdomovci si vydělávají například tím, že v metru sbírají odložené komiksy a znovu je prodávají. Tak, a je vypráno. Nejznámější ekonomické, obchodní a zábavní centrum Tokia se jmenuje Ginza. Zde jsou nejdražší pozemky v celém Japonsku a možná na světě vůbec. Toto není pohřeb, ale svatba. Tradiční svatební obřad vypadá působivě, však také stojí celé jmění. Proto stále více mladých párů od něj ustupuje. Vždyť jen zapůjčení svatebního kimona pro nevěstu přijde na 250 000 jenů, nehledě na to, že každý svatebčan musí dostat dáreček. Mladí lidé vůbec často hledají únik z konvencí a jdou se třeba vyřádit do nočního klubu. Je pozoruhodné, že nové muzeum Saint-Exupéryho a Malého prince poblíž Tokia si na nezájem návštěvníků rozhodně stěžovat nemůže. Velké oblibě se těší hlavně u mladých žen a dívek. Ostrůvek evropské kultury v japonském světě. Nechybí tu ani početná česká vydání této světoznámé knihy. K
Květy se v Japonsku považují za božstvo, za zhmotnění Buddhovy očistné energie. Proto důležitou součástí televizních zpráv je i to, kdy a kde pokvetou například sakury. Oblíbené výletní místo leží okolo posvátné hory Fuji. Zdejší horké prameny jsou už zdaleka cítit svými sirnými výpary. Celé Japonsko má vulkanický původ a celkem 186 sopek dosud nevyhaslo. Voda v termálních pramenech má 80 stupňů Celsia a podnikaví Japonci v ní vaří vajíčka. Čajovny neslouží jen k uvolnění a relaxaci. Když se uzavírají velké obchodní transakce, sejdou se obě strany v čajovně a za přítomnosti gejši dlouho rokují. Gejša svým uměním, šarmem a výmluvností pomáhá obchod zprostředkovat. Tyto mladé dívky jsou maiko, tedy budoucí gejši. Gejšou se stanou až v pokročilejším věku. Až tehdy totiž zvládnou všechna krásná umění a dosáhnou půvabu, k němuž nepotřebují make-up a drahé kimono. Jako například právě tato žena. Kdo si myslí, že gejši mají něco společného s lehkými ženami, ten je na velikém omylu. Čaj se nejen pije, dává se i na rýži a do nudlí. Dělá se z něj zmrzlina a pravou pochoutkou je čajová čokoláda. Lidé, kteří s čajem pracují, se pravidelně scházejí a soutěží v rozpoznávání jednotlivých druhů. Po soutěži pak jdou společně do hospody, na pivo a saké. Jak nám vysvětlil obchodník s čajem, tato čajová soutěž začala v době samurajů a už tehdy byla velmi oblíbená. Ti ovšem do hory často vsázeli velké majetky a tak ztráceli celé hrady i svojáky. Zvláště kvalitní čaje mají i zvláštní přípravu. Zalévají se studenou vodou a po 5 minutách louhování se každému naservíruje pouze pár kapek. Použité čajové lístky jsou ovšem tak kvalitní, že stačí pár kapek sojové omáčky a chutný salát je na světě. Na posvátné hoře Chiei, která patří k nejvýznamnějším duchovním místům Japonska, se jednou za rok koná mimořádný obřad pálení zla ve světě. Sjedou se sem nejvýznamnější duchovní a svědci z celého Japonska a několik i ze zahraničí. Mezi návštěvníky jsou lidé prakticky z celé země. Obřad vede nejvýznamnější horský mystik a asketa. Společně s ostatními mnichy koncentruje zlo, které se nakonec spálí v rituální hranici. Oheň tu představuje působení božské moudrosti. Hranice se zapaluje ohněm z věčné lampy zákona, která v místním klášteře hoří již 1200 let. Špalíky, kterými se do ohně přikládá, se sešly z celého Japonska. Nesou jména lidí a jejich přání, která mají projít očistnou silou ohně. Ničivé plameny nejen překonávají zlo, spalují přeludy a lpění, ale jsou zároveň i ohněm smíření člověka s člověkem a symbolem harmonie. Obřadu se zúčastnil i 93letý patriarcha školy Tendai. Na závěr všichni přítomní dostanou požehnání od horských asketů a mystiků. Mohou si nabrat i očistnou energii posvátného ohně. A jak vidí současné Japonsko dlouholetý spirituál horských asketů? Po válce si všichni Japonci mysleli, že by bylo ideální spojit orientální duchovnost s vymoženostmi západu. Postupně se však vlivem civilizačního tlaku začali lidé odsezovat tradicím, ze kterých vzešli. Život se stal snadným a člověk je stále více závislý na věcech a na technice. Ztrácí se pojem úcty, společného úsilí.
Člověk se víc než na své okolí zaměřuje na sebe. Takto to prostě dál nejde. Říká se sice, že přichází věk duchovnosti, ale k tomu bude zapotřebí velké snahy. Ale protože jsou Japonci houževnatý a vytrvalý národ, mohli by to zvládnout. A ta technika, ta jim v tom nemusí zas až tolik překážet.